možná, že je trošku výhodou, že se všema hráčema víceméně až na dva jsem pracoval, takže vím, co od nich čeká, takže je to akorát, jsou o něco starší, no, uvidíme. Ta nabídka byla daná zcela jasně a já si myslím, že tam nebylo moc co rozmýšlet. Jarda mi řekl svůj náhled na věc, jak by to mužstvo mělo vypadat, to jsme spolu skonzultovali, řekli jsme si k tomu nějaké věci, myslím, že to bylo hodně konstruktivní, jeho požadavky do toho zabudujem. Teď je tady balík nějakých hráčů, protože jsme vzali ještě nějaký, který s náma trénují, aby doplnili kádr, kteří nejsou pod smlouvou. Uvidíme, jak kdo se k tomu postaví, jak bude chtít plnit ty úkoly, nebo podmínky, které tady nasadíme a něco zkusíme posílit nějakýma hráči na ten kádr určitě. Nejvíc do toho kulíta jméno Petr Tom? Tak to samozřejmě taky, to jeden z nich taky je Petr Tom. Chceme, aby se vrátilo to Kladno, jo. Proto budeme chtít hodně kladenských kluků sem dostat zpátky. Bude to samozřejmě tvrdý a ne kamarádský, ale lidský přístup k těm hráčům, ale tvrdá práce. Uvidíme, jak se podaří postavit ten kádr a cíle jsou takový dobráže a postup.